Police Quest. In Pursuit of the Dead Angel je hra na Amigu z roku 87, myslím. A je to na třech disketách, ale ty dvě diskety jsou jenom nějaký saveovací, save game nebo co. Takže je to asi na jedný. Takže uvidíme, co to bude zač. Každopádně to vypadá, že to bude adventura. Když to tam má ty savey, já si teda zase zmenším obraz, abych ho mohl potom zase zvětšit. No jo. Zatím to vypadá propracovaně, akorát, že teda je to dost cukatý. No jo, 87. Sierra Online. Tak to bude adventura opravdu. No dobrý, nepotřebuji titulky. A mecerníkem jsem to odmáčk. A je. Ježíš, co to je? On to má normálně menu, no jo. To jsem já, jo. No jo. Ale bych mohl přidat rychlost. Já nevím, kterou to má teď, to je fast. Jo, to už vypadá líp. To by mohlo. A co tady máme? Nějaký info, bla. 89, jo. Hraju 57 sekund. Help. Ježišmarja. F2 zapíná zvuk. F3. Ježíš, tady se to bude ještě psát, jo? Ne. F3 zopakuje poslední napsanou větu. Nebo řádek. F5 je save. F7 je load. F9 je restart. F4, 6, 8, 10... se liší podle během hry. Escape je menu. Tabulátor status. Ukažte tabulátor. Nesu nic. Ctrl do. Něco s rádiem. Ctrl jo. Nebo počkat s rádiem. To bude vysílačka, jo. Ctrl jo. Nastavím joystick. Double click. Joystick bat, tlačítko nebo pravá myš zobrazí status. A nebyl to ten tabulátor to byl? Pro návod zavolej tady na to číslo. Pravý tlačítko nedělá žádný status. Potom save, rest, akce, inventář, je tabulátor, podívat se na objekt. Asi z inventáře. Dispatcher. Co to děláš? Co to chceš dělat? Ne? No tak tohle asi nebudu umět. Speciál, zvuk, jasně, nic, rychlost, tak. No a teďka já tady ještě něco budu muset psát. To je úplně konečná. Teď se podívám do vitríny. Jsem chtěl do vitríny nejít tam někam pryč. Co? Tak jsem šel pryč, no. Nechci, musím to prozkoumat nejdřív tady. Podívám se tady na... Taky se nepodívám. Já se tady nikam nepodívám. Co je tohle? To jsou nějaký vysílačky, já je chci. Jak já to seberu? Take... Nepotřebuješ to. Ale nějaký výdejní okýnko. Tak já půjdu teda sem, no. Když už to tam chodí. Je tam. Teď tam nechce jít. Tak. Tady bych se podíval na obraz. To se někam jde. Tady je něco na stole, já to chci.
Ale tady si můžu pokecat asi. Ztratil se Sony? Já jsem Sony. Detektiv Laura Watts se ptá. Hlídací auta jsou někde. Na dvorku. Sony. Zase přijdeš pozdě na briefing. Ještě něco mi řekneš. Tady jsou nějaké klíče určitě. Že on nic nedělá. To nemám nějaký jako příkazy, který bych mohl napsat. No, tady mám help, ale to je tohle. Tady není nic o tom, že bych něco měl psát. Se podívám do šuplíku. Nic. Okno. A jdu pryč. Tamhle mapa. Počkat, na mapě bych ještě mohl něco vidět. Zase říká to samý. Ne, tak já takovou práci si dám s tím, že dojdu k mapě a nic. Tak, tady se podívám na stůl, tady chci něco sebrat. Co je tohle? Seber to. Může tady vůbec něco sbírat? No tak já jdu někam jinam. Sem nemůžu. Tohle vypadá jako nějaká umyvárna. Vidím tam umyvadlo. Práce projít dveřma. To nevypadá jako umývárna. Vypadá to, že si zmeškal briefing. Nějaký seržant nebo kdo, důli, mě přeřadil na nějaký administrativní. Nevím co, bez svej platy na 5 dní. Příště choď na briefingy. Mě suspendovali nebo co? Tak já jsem šel na briefing, jenže já tam netrfím jenom. To jsem jako skončil, jo. Příště neudělej tuhle tu chybu znovu. Tak teď nevím, jestli jsem šel do těch dveří a vylez jsem tady, anebo jestli jsem prostě skončil jenom, že jsem nešel na briefing. Tak se to pouští znovu restart. Se tam musím podívat znovu hned, abych zjistil, jestli dejte mi tu rychlejší rychlost. Jestli je tam umejvárna. Protože tady vidím jasně, tam není venek. Kam jde? Ježišmarja, ty tupče. Tady jde na záchod. Sem. Ne, tak opravdu je to ven. No tak jsem zase prohrál. Restart. Dobře, ven už nechodím. Musím na briefing. Dobře, kde může být briefing? Zkusíme sem. Tady je umyvárna. Tady briefing nebude, tak sem nejdu. Moc dveří tady už nezbývá. Briefing 13.00. No? Jsem tady první. Dostanu pochvalu. Co je tohleto? Někdo nechal nějaký papír.
Asi nic, tady nejde nic dělat. Kolik je hodin vůbec? Podívej se na objekt, co to bylo. A to je na to, co mám u sebe. Tohle je podle mě vysílačka. A ona mi to říká, jako co chceš dělat. Řvát a modlit se, že tvoje hlášení někdo uslyší, protože nemám vysílačku. Aspoň si myslím, to je všechno jako si tady domýšlím jenom, že to tak je. Třeba tady ani žádný vysílačky neexistují v té hře. Ale já bych chtěl něco aspoň sebrat, třeba tu vysílačku. Takže tady je briefing ve 13.00. Jsou tady nějaké hodiny, někde nejsou. Tohle vypadá jako vysílačky. Třeba ještě nemám důvod si vzít. Ještě tady jsou dveře. Počítač. Podíváme se do počítače. Tady nejde nic dělat v té hře. Ani hodiny tady nemají. Tak ještě sem můžu jít. Počkat. A tady se zkusit. Neměl bys být někde. Ona si kecá jenom náhodný věci. Chci zase přijít pozdě. Já bych si rád něco někde sebral, přečet nebo tak. Tak ona mi řekla, že přijdu pozdě. Takže teďka třeba mám jít na ten briefing. No ne? No tak já nevím. Nic nemůžu sebrat. Zkusím si dát ještě rychlejší rychlost. A možná to mám... Počkat, možná to mám sebrat příkazem. Když si tady dám take. Nepotřebuješ to. Co to je? Nebo look? No. A mi to řekne, co vidím. Vidím desku s klíčema, stůl, který má nějaký asi ty vysílačky a fotku na zdi a nějaký zamřížovaný okno do místnosti s důkazama. Tak já bych si vzal ty klíče. Ale na co? Ne, já potřebuji sem. A tady, když dám look. Briefing má pódium a 4 stoly. Na vzdálený zdi je 8 nějakých děr. Na přední zdi je tabule. Jo, tohle jsou ty díry. Tam třeba něco bude. Tady o tom vůbec nic neříkají, takže, ale tady jsou nějaký děry. No co pak já vím, co je tady za příkazy? Examine, proskoumej, jak se to jmenovalo, proskoumej dám jenom. To mi říká stejně jako když dám look. Pigeon Holes. Examine, Pigeon
holes. Přestaň šmejdit okolo v cizích skřínkách. Ono to pochopilo. Dobře, no. Já bych potřeboval vidět nějaký hodiny. Ve 13.00 má být briefing. Co když si tady dám také dispatcher. Nepotřebuješ. Dobře. Nepotřebuju to. Do počítače něco napíšu. Use computer. Ono to jde. Online databáze, dobrý ráno. Co hledáš? Budík. Já nevím, já nic nehledám. Tak quit. Tak exit. Něco jsem vyvedl, no. Tohle je co? Zase abych se podíval. Počítačová místnost. Starý terminál. A jsou tam informace nějaký dobrý, no. Takže nic jiného tady není. Je jenom počítač. No do sprchy asi jít nemáme. Co bych tam dělal, když potřebuji jít na to? Tady se podívám. Detektiv přes narkotika. Laura říká. Bude lepší, když nenecháš Morgana nebo seržanta Dooleyho tě chytit, jak se tady flákáš. Tady nikdo není. Nikdo mi nic neřekne, jenom ty. Nevím, kolik je hodin. Že přijdu pozdě a tam nikdo není. Dva stoly a nějaký šuplík u zadní zdi. A kufr v rohu. Kufr mě zajímá. Žádný kufr nevidím v rohu. Co když tam nepůjdu a napíšu normálně examine book case. Bylo to tam takhle. Počkat, zopakovat. Kde je to? Opakuje tu poslední F3. Examine. No to nejde opravit. Ajajaj. Examine. Bookcase. Bookcase obsahuje oficiální nějaký manuály. No tak to takový práce je na prd. A co tady to? To vypadá jako klíče. Já to taky chci. A o tom mi nic neříkali, tak to tady není jako. Ale tady to. Počkat, jak to nazývali. Ty šuplíky. Kabinet. Examine. Kabinet. Jo, to jsou nějaký složky. Obsahuje soubory Litton PD různých případů. Taky na nic. Co s tím? Tak to jsem asi skončil, tady toho moc neudělám. Ještě se podívám. Nemůžu do těch zavřených dveří třeba. Ještě se podívám tady do briefingu, jestli už není 13 hodin. S
Skóre 1 z 245. Ne, to se musí něco udělat, aby se to hlo. Ale někdo sebral papír. Ten papír tam zmizel. Jak je to možné? No, tady jsem to ještě neskoumal, co se děje tady. Tady asi nic. Já se podívám teda. No, převlíkárna. To je všechno. Nemůžu si s váma pokecat třeba. Ale. Věřil bys, že Morris Foodley každý den se tady sprchuje, protože je to levnější, než se sprcha doma. To jsi mi to řekl. To jsem potřeboval vědět. Ale on jde někam. Odešel? Tak asi ještě promluvím s tebou. Sony, víš, jak říct rozdíl mezi orálním a rektálním termometru? Jaký je rozdíl? Mi říká si vtip. V chuti. A uvidíme se později. Už jdu pozdě na schůzku si zvýšit můj level kofeinu. Jo, takže jde si dát kafe. Chlape. Nevím. Měl bych opustit modrou místnost dřív než poslední noc. Cože? Taká modrá ústřice nebo co? Já jsem je vyplašil, oni někam půjdou. A co ty? Žítko tobě. Ne, něco mi říkal, já jsem to odmáčk. Něco, že je zadarmo. Škoda, že musíš pracovat, Sony, říká Foodley. Jo, to je ten, co se furt sprchuje tady zadarmo. 10-10, nevím. Měl bych někam jít, než seržant Dooley mě chytí, jak tady plejtvám časem. Jo, takže teďka asi mám jít na ten briefing. Asi ještě tady někdo se fláká. Ne, tak s tím si nepopovídám. A jestli teďka nebudou na tom briefingu, tak už opravdu nevím. Jo, termometr byl asi ten teploměr. No on tady furt nikdo není. Kam šli teda? Tak já už opravdu nevím. Furt abych nepřišel pozdě a přitom nikdo nikde není. Všichni odešli. Já tam nechci, já chci dál. Ještě jednou to tady projdu. No pak už opravdu nevím. Tam může být příkaz jako třeba sežer stůl. To v životě nezjistím. Nemají mě tady načapat, že se flákám, to už známe. Tohle je zavřený, mě nikdo nepustí. A jediný, co můžu jít ven, tím jsem skončil. No. Pak to by bylo asi všechno, takže já nevím. Nemám seznam příkazů. A nevím, proč, když je to takhle klikací, proč je to i psací. Proč nemůžu kliknout na něco a ono to neudělá jako s těma lidma, že jo? Já jsem s nima nemusel mluvit, že bych psal talk. Ale normálně jsem k němu přišel. Takže to by mohlo být i s těma věcma. Ale nevím teda, proč zmizel ten papír z toho briefingu. To bylo podezřelé. No ale tak jako já k tomu nemám co říct. No, grafika je strašná. Ale aspoň je to plynulý. I když chvílema se to teda zpomaluje.
V jedné obrazovce to šlo pomalu, v druhé to šlo asi rychlejš. No ale to je asi tak všechno, co k tomu můžu říct. No, tady to mě vždycky u těch her ruší, když je tam tady to horní menu. To amigácký. No, ale zase takový problém to není. No. No, ale grafika málo barev, hrozně zubatý. No. Ale vtipný to bylo, i tenhle kousek, jo, ten vtip byl dobrý. No, ale ještě vidět, co tam dělat, jaký jsou všechny příkazy. No, tady mi to nevypíše, když napíšu help a tak. No, nemůžu zjistit, kolik je hodin. Nikde, pořádně, možná nějak bych to někde zjistil. Mám jít na briefing, to zjistím tady, že prohraju. Takže to nemám dělat, chodit sem ven. Ale když jdu na briefing, tak tam nikdo není. Se všema jsem pokecal. Nepokecal jsem s tím teda, co je za těma dveřma na záchodě, no, ale to se možná taky, ale to bych asi musel nějak psát, to nevím, no. No, takže nevím, co s tím. Hodnotit to asi nebudu, no, protože to neumím hrát. No, to je asi tak všechno, no. Takže to ukončím. A půjdu vylosovat hru na příště, no. Což máme tady. Nejdřív teda odstraním Police Quest ze seznamu. A ještě tam dvojka a trojka. Tak, potom tady máme novýho podporovatele. Bufkýho, díky za podporu, objednával si hru na přání Spidermana. Takže tady má ještě 30x posílení PlayStationa. A já teda odečtu posílení. To bylo automaticky i z toho novýho, správně. A teďka vemu všechno a vylosuju platformu, o který to bude příště. Tak, co pak to bude? A bude to Mega Drive. Takže to máme tady. Šoupnu to tam. Tak. A co pak to bude z Mega Drive? Desert Demolition. To už skoro znělo jako Desert Strike. To je dobrá hra s vrtulníkem. Desert Demolition teda neznám, ale ta demolice, to se mi tam na tom líbí. Takže to bude určitě něco pro mě. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i možnost, jak mě můžete podpořit. Za tu podporu získáte právě tady nějaký odznak s nějakou schopností. Stejně jako Bufký, tady novej, získal novou schopnost, která tady ještě nebyla. A na tom obrázku je chobotnice, ale znamená to ingoust. Kouzelný ingoust, neviditelný. Nevím teda, k čemu by se to dalo použít. Ale možná jo. Kdyby si člověk šel vzít třeba půjčku pár milionů, podepsal to tam, dostal prachy a ono by to zmizlo, takže by to vlastně nepodepsal. Hotovo. Velký dobrá věc. No. Dá se to použít. No a nebo ještě si můžete potom vybrat platformu, která se posílí a častěji se bude losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát teda na Mega Drive Desert Demolition. Budu něco v poušti demolovat. A doufám, že si pořádně zademoluju. Takže příště.